Klárka bude cválat s Čipou, koukej. Koníček půjde rychle. No, vidíš, jí pěkně nacvávala Čipinka. Vidíš to? Vidíš? Ta koska je takovou štrku. Tak hele, mamka to ještě otáhne, jo? Počkej, musíme Pája zrovna fotí, to otáhneme až potom, ona Čipa stejně vlastně ještě 2-3 kolečka kroku. Nemilka. Cvála tam koníček s Klárkou, cvála tam. Jo, cvála. Jo. To si jí dáš, mamce? Dáš to si? Jo, nedáš, no tak ne.